Ahoj! Ahoj! Vítáme vás u dalšího Videa Já jsem Mevelis a je tu se mnou Mary Dnes budeme natáčet stáje epizoda první o focení koní. Snad se vám video bude Líbit. Tak, tady jsou moje stáje. A tady jsou druhé stáje. Jsou Mary. No, tak vypadá, že se nám zapadá slunce. Jo. Dneska máme spát? Co to je? Tak, Teďka se jde ofotit koně. takže teďka budu otočovat. Jo, mám tady koně. Ireta. Tento zbarvení dlouhé. Jo, to by také dělá onenou, zbarvení je tento černobílý, tady Iris, tohle je Sarbo a tohle je Ireta. A tohle to je Rocky, tento a na zbarvení je to taková, jak se dá říct, tak první ochočíme Iretu. Myslím, Jo, bude se nastavit, že dneska si ty koně hodně často budou se dobavávat do zdi. Říkám? Jo, to je ráda. Takže teďka Sarda. Ty něco říkej, taky tady mám jenom Já? No, děláš pravdu, Segro. Jo, jak se říct. Nevím, mě ty koně neposlouchají. Tak, už to je. A teďka už tady máme jenom Rocky a Iris. Teďka tu Iris. Wow, to má života, to bude dobrý koň. Když máš 4 srdíčka a 9. Nic. 3, 6, 10, 14. Má 14 srdcí. To je dobrý. To by mohl být dobrý kůň. To jo. Hlavně se těším, až budeme skákat překážky. No to já taky. Ale to bude až v příštím díle. Ireta jako nechce. Nechce. Bude Ireta. Tohle to není Ireta. Tohle je Rocky, tohle je Iris. Aha, tak Iris. Já A jsem to. taky. Jo, možná. Počkej, ještě nemám ukočenýho koho? Rocky, ne? Pořád zabukovává do té zdi. No tak. To se těší, že budou dělat moje koně. Jo. To hřibě už ti vyrostlo? Jo. Jsme tam přece viděli, jak to chází, já jsem taky byla. Proše. Jídlo. Já jsem si to nestihla přečíst. Sakra, co jsem tam vůbec psala? Jídlo a vázení, sedlo a brnění, věci a ostatní prachy. Jo, teda to se to přečíst. No, vidíš, ne? Takže Iris je. Rocky je. Ireta je. Sargo je. Tak. Tohle je. Jo, dělí takový malinkatý parkour.
Jo, jelikož jsme nechtěli, aby se nám ty koníčci utopily, tak jsme tady dali, já už jsem chtěla říct zelenou vlnu. Tohle to je zelená vlna, sakra, to je modrá vlna. No to víš, a co moje koně? Jo. Cestička, a vodní příklad. Já už jdu. No konec. Tady je Cíl a start. Jo, on, jak byl červený, tak jsem ho v noci vůbec neviděla. Co jsem tam připravila. Já vím. To je koníčky. Koníčci. Pošta! Tak. Rád to tvoje. Tak, tady to je Figaro. Blesk. A tam vzadu to je Luna. To se neví, otočí to Luna. Luno. Nezlob! No tak. Ještě je. Můžeš to má páru. Pane bože. Luno, nezlob mě. Už ji okočuju minutu. Nesmívá se náhodou. Dá se říct, že jo, ale nevadí, když to chci vysvětlit. Jo. Stejně čas. Stejně se už bude spát. Ne, je čas u mě. Ne, u mě. Ne, začátku videa. A jo, u tebe. To je tohleto, to je blesk, ne? No konečně blesku. A teďka Figaro. Má 13 života, to bude dobrý kůl. Z tvých koní nejlepší, já mám nejlepší 14. Aha, jo. Kdyby náhodou, to vlastně jsme otočkali 3/4 minuty, 45 vteřin. Otočila se díl. Jak to moje koně dohromady. Blesku. To není blesk, to je Figaro. Tak Figaro. Dokonce si pamatuju i tvoje koně. No hurá. Takže máme a Lulu jsme měli dneska na začátku. No a teď, jelikož máme koníčky okočený a krásně nám to zabralo do konce sny. Aha, já jsem v ochradě. A krásně nám to zabralo čas, který jsme si určili na začátku. Tak ještě tak bylo něco zajímavé. No, a jak tak jsme si, jak už jsem tady jednou říkala, tak ještě jsem vypnula celé parkourky. A další díl budete být překvapení. Ano, něco se stane. Něco. Cože jsme se to řekli? Že? Jo, už vím. No, tak překvapení a jelikož už to nám to přesahuje. Se mi to skočil. Bacha, můžeš si ztratit vaše dítě. Víš, a už je to robotí. No a co, když tady budou kyvy psy? Ježiši, ty seš taky, když jsem si konč několikrát vysvětlila. No, myslím, že bychom měli končit. Nemyslíš, podívej se na čas. No jo. No, a tak. Tady to je ty naše a to budeme muset dneska končit. škoda. A tak se uvidíme u příštího videa. Ahoj. Pozdravuje vás. May A my Willis. Tak ahoj.